vlastně MTA. MTA je takový, no, jak si umožňuje to většinu vlastností ze sejdu, že když se měl tohle video, že máte většinu vlastností ze sejdu, to je normální multiplayer, takže prakticky nainstalujete to, zapnete to, najdete si nějaký server a nyní přejdeme ke stahování, ale asi by bylo lepší, proč jsem oblečen za CJ a vidím normální hráče, jak hrajou, jako kdyby hráli SAMP. Vysvětlení je zde. Jak jsem říkal, je totiž něco jako, no je to multiplayer a můžete si třeba tady oblíkat CJ, v Escapeu máte k dispozici map editor a můžete si založit vlastní server, až přijde můj kámoš Vuky, všechno vám ukážeme. Když se vám něco stahuje, tak to jsou většinou textury serveru, když se nového se pokusím najít. Jinak natáčím přes Fraps. No. To můžu vysvětlit, jinak. No, vysvětlíme si takhle. Odlesk. Auta se lesknou, což SAMP ne. Není to sice mod serveru, ale je to můj mod, ale na některých serverech to je taky. A zde vidíme právě Dementa. Vidíte textura auta změněná. Není to na mím, je to na tady tom serveru. Většina serverů je free roam, takže můžete vidět, že když stisknu F1, můžu si vybrat, co chci. Zde si třeba vyměním šiltovku za něco jiného. Můžete vidět. Ano. Takže abyste si náhodou nemysleli, že hraju single s nějakýma NPCčkama, nějakýma kravinami, tak zde můžete vidět. Dementa. Ano, nějaký další mod server. Zde dám Weapon, nejsou to hacky, moje hacky, je to, jak říkám, mod serveru, tak abyste mi do komentářů nepsali lecos Bůh ví. Myslím si, že už to tak trošku přetáčím. Nemám vám jak vysvětlit ty textury, ale no vlastně mám, se můžete podívat. Tak pokud chcete, do popisu videa dám pořádně retardovaný. Do popisu videa dám stránku na dovolenou. Tam si to pak můžete stáhnout, až se Vuky vrátí z dovolený, nebo jestli můžete tam byste mohli zárat na našem serveru. Bude se vám první stahovat 500 minut. Jinak můj Skype je Tomas4919. Kdybyste měli zavolat více informací o tom padá. Rozdíl SAMP od MTA.